Když mě oslovili, jestli bych tady neměla tenhle ten slavnostní projev, tak jsem se trochu smála, protože popřímně řečeno jsem se celý život pejskařům spíš vyhýbala, protože mi přišli malinko směšní. No pak jsem ale šlápla do psího hovna. Dobrý den. Nic si z toho nedělejte. Šlápnout do hovna znamená štěstí. Pak se začaly dít věci. Přišla jsem k psovi, kterýho jsem nechtěla. Překvapení. Pro mě. Hop. Tak si na ně můžeš trénovat ty své mateřské instinkty. Teď víš, že se psů bojím. Opustil mě kluk, kterýho jsem chtěla. Takže tvoje deprese se jmenuje Gabina. Ježiš, ale to snad není nutný, teď půjdem na kafe a ne... Au! Ty to, co blbneš, to není tak, jak to vypadá. Co tady vyřešte? Napademe. Tak jsem si říkala, že takhle štěstí fakt nevypadá. V celém domě jsme tu jenom já. Nechtěla bys ho? Co pak vypadám jako zoufalec, co potřebuješ ternohýho přítele? A vypadám tak snad já? Čekej! Nepočkejte, tohle je něco úplně mimořádného, víte? Agáta je štěpana a bude hárat, takže mě hned napadlo. Mohl bych vás pozvat k sobě domů? Prosím. To je tvoj nový kluk? Víte, někdy člověk přehlídne, že to, po čem touží, je vlastně na rozsah. Je to docela hezká holka. S nádherným psem. Mezi nima prostě přeskočila jiskra. A mě říkejte, že to nevidíte. Tak, chcete nějak pomoct? Já mám zkušenosti, já jsem vyrostla na statku.